Dobrý den, já se jmenuji Eva Blounová a působím v Centru pro klimatické právo a udržitelnost. Připravila jsem si přednášku s názvem Pařížská dohoda a ochrana klimatu v kontextu pandemie COVID-19. V této přednášce bych se ráda věnovala mezinárodně právní ochraně klimatu a navázala bych tak na přednášku mojí kolegyně, která se věnovala evropské politice ochrany klimatu. Nejprve se budu věnovat historii mezinárodně právní ochrany klimatu, poté se budu zejména věnovat Pařížské dohodě, tedy jejímu obsahu a cílům. No a závěrem bych se ráda zamyslela nad tím, jaké dopady může mít ta současná pandemie na ta klimatická mezinárodní jednání. Ještě než se budu věnovat samotné té právní úpravě, tak bych ráda zmínila to, že ta právní úprava je úzce spjata s vědeckým poznáním, tedy s poznáním klimatologů, ekologů a dalších vědců. V této oblasti je nejdůležitější tzv. Mezivládní panel pro změnu klimatu, který byl založen v roce 1988 Světovou meteorologickou organizací a programem OSN pro životní prostředí. Tento mezivládní panel vydává zprávy, které se týkají právě té změny klimatu a jejím dopadům. První zpráva byla vydána v roce 1990, zatím poslední zpráva potom v roce 2018 šlo o zvláštní zprávu o dopadech oteplení o 1,5 stupně. Další zprávu tohoto panelu očekáváme v roce 2022. No a teď k těm pramenům. Nejdůležitějšími prameny jsou mezinárodní úmluvy, které byly uzavřeny v rámci OSN, tedy Organizace spojených národů. Ovšem je potřeba si uvědomit, že ne vše je upraveno těmito úmluvami. Například civilní letectví nebo námořní doprava je upravena prostřednictvím specializovaných agentur OSN. Kromě ty struktury OSN můžu zmínit například i summit G8, summit G20, i ty hrají určitou roli. A teď již k těm mezinárodním úmluvám. První důležitou úmluvou je rámcová úmluva OSN o změně klimatu. Ta byla dojednána v květnu roku 1992 v New Yorku, tedy jen 2 roky poté, co byla vydána první zpráva toho mezivládního panelu. Podepsána potom byla státy v červnu téhož roku na konferenci o životním prostředí v Rio de Janeiro, které se také přezdívá Summit Země. Ten summit země je z pohledu práva životního prostředí velmi důležitý, protože jste byly dojednány, podepsány i jiné úmluvy, například úmluva o biologické rozmanitosti. No a teď již k tomu obsahu té rámcové úmluvy o změně klimatu. Ta úmluva byla inspirována Vídeňskou úmluvou o ochraně ozonové vrstvy země a její tedy v lecčemž podobná. Obsahuje například definice. Definuje změnu klimatu, skleníkové plyny a další. Obsahuje také různé principy, zásady. Obsahuje také cíl, tím cílem je dosáhnout stabilizace koncentrací skleníkových plynů v atmosféře, která by umožnila předejít nebezpečným důsledkům vzájemného působení lidstva a klimatického systému. Ten cíl je takový jaksi nic moc neříkající, je takový vágní a já vám ukážu dále, jak byl rozpracován. Ta rámcová úmluva také rozdělila státy do skupin. Ty státy byly uvedeny v přílohách té úmluvy. V příloze 1 byly státy rozvinuté a státy s transformující se ekonomikou. Zde bylo i Československo. V příloze 2 potom byly jenom ty rozvinuté státy, no a ty státy, které nebyly obsaženy ani v jedné z těch příloh, to byly rozvojové země. No a podle toho, kam, do jaké té skupiny se ten stát řadil, podle toho měl také závazky, respektive tedy povinnosti vyplývající z té úmluvy. Ta rámcová úmluva také ustavila orgán, tím nejvyšším orgánem je konference smluvních stran, která se koná každý rok, z anglického názvu je zkrátka COP. No a vlastně ta konference smluvních stran, to je setkání představitelů těch smluvních stran, kteří jednají o tom, jaký bude teda ten další právní režim té ochrany klimatu. No a jak už jsem řekla, ten cíl, který byl v té rámcové úmluvě, byl jaksi vágní. Rozpracován konkrétní tedy potom byl v Kjótském protokolu, který byl uzavřen na COP3, nebo dohodnut na COP3 v roce 1997 v japonském Kjótu. Ten cíl byl tedy snížit emise skleníkových plynů nejméně o 5, respektive 5,2% do roku 2012 oproti roku 1990. Ta povinnost snižovat ty emise ovšem byla stanovena jenom pro ty průmyslové země, tedy země, které byly obsaženy v příloze 1 rámcové úmluvy, tedy státy rozvinuté a státy s transformující se ekonomikou. Ten cíl byl poté rozpočítán pro ty jednotlivé státy. Česká republika měla 8%, Evropská unie 8%,
Spojené státy americké měly snížit emise o 7% a tak dále. Trvalo ale několik let, než ten protokol vstoupil v platnost. Byl ratifikován až v roce 2005, to znamená, až v roce 2005 se našlo dostatečné množství smluvních stran, které k tomu protokolu přistoupily. K té ratifikaci došlo po přistoupení Ruska. Spojené státy americké odmítly tento protokol ratifikovat, nikdy tedy se jim neřídili. No a jak už jsem řekla, ten kjótský protokol obsahoval cíl pro rok 2012. Po tom roce 2012, nebo již tedy s předstihem, bylo potřeba dojednat nějaký právní rámec, nějakou další dohodu nebo protokol, který by se vztahoval na to období po roce 2012. Očekávalo se, že k tomu dojde na COP15 v roce 2009 v Kodani. Směrem k této konferenci byla velká očekávání. Bylo to například proto, že prezidentem Spojených států amerických byl zvolen Barack Obama, nebo proto, že Evropská unie slíbila, že sníží ty emise skleníkových plynů o 20 až 30 %. Nicméně ta tzv. Kodaňská konference skončila nezdarem, skončila fiaskem. Strany se nedohodly na žádné mezinárodní úmluvě, na žádné smlouvě nebo protokolu. Byl zde navržen text tzv. Kodaňské úmluvy, ale ta nebyla schválena, ale je zajímavá proto, že některé té principy, které se v ní objevují, tak potom byly využity právě v té pařížské dohodě, o které budu mluvit za chvilku. Nakonec pro to období roku 2012 až 2020 byl prodloužen ten kjótský protokol. Mluvíme o tzv. Druhém závazkovém období kjótského protokolu. K tomu prodloužení došlo dodatkem z Doha. Ten ale nebyl dosud ratifikován, to znamená, dosud nebyl podepsán nebo dosud k němu nepřistoupilo dostatečné množství smluvních stran a nevstoupil tedy dosud v platnost. No a teď se budu věnovat té pařížské dohodě. Ta byla dojednána na COP21 v Paříži v prosinci roku 2015 a vztahuje se na období po roce 2020. Je to právně závazná mezinárodní smlouva a obsahuje závazky pro všechny smluvní strany. To znamená nejen pro ty rozvinuté státy, ale i pro ty státy rozvojové. Týká se zejména mitigace změny klimatu, to znamená boje se změnou klimatu nebo snahou o to zmírnění té změny klimatu, ale týká se i adaptace, což je přizpůsobení se změny klimatu. Týká se financí, přenosu technologií, zmírnění škod a ztrát a podobně. Ta pařížská dohoda vstoupila v platnost již v listopadu roku 2016, to znamená necelý rok poté, co byla dohodnuta. To považuji za úspěch, protože jak jste viděli, ten kjótský protokol nebo ten dodatek z Doha, tam buď to trvalo dlouho, než byly vlastně přijaty, a nebo nebyly přijaty vůbec jako ten dodatek z Doha. Do května roku 2020 tu pařížskou dohodu podepsalo 195 stran nebo států a přistoupilo k ní 189 stran. To je úspěch, protože jde skoro o všechny státy světa. Nicméně Spojené státy americké v listopadu roku 2019 oficiálně oznámily svůj úmysl od této dohody odstoupit. A ten proces odstoupení nějakou dobu trvá, ale pokud si to ty Spojené státy nerozmyslí, tak odstoupí k listopadu roku 2020, tedy letošní rok. No a jaké jsou cíle, které ta pařížská dohoda má? Ten hlavní cíl je v článku 2. Je to cíl udržet nárůst globální teploty výrazně pod hranici 2 stupňů Celsia a směřovat k tomu, aby ten nárůst nebyl vyšší než 1,5 stupně. Tady mluvíme o vlastně rozdílu mezi dobou před průmyslovou revolucí. Nestahuje se to tedy již tomu roku 1990. No a druhý cílem je tzv. Uhlíková neutralita, které má být dosaženo v druhé polovině tohoto století, tedy po roce 2050. Co znamená uhlíková neutralita? To znamená, že ty emise, které lidstvo nebo planeta vypouští, mají být v rovnováze s těmi emisemi, které planeta Země pohlcuje. K tomu pohlcování nebo zachycování dochází například prostřednictvím lesů. Lesy hrajou důležitou roli. No a jak má být těch cílů dosaženo? Těm cílům mají vést vnitrostátně stanovené příspěvky států. To znamená, že ty státy sami určí, o kolik se cítí, že sníží svoje emise. Je to tedy jiný princip, než ten princip, který jsme viděli v tom kjótském protokolu. Již ten cíl nebude rozpočítán pro ty státy, ale ty státy sami určí a oznámí, o kolik teda sníží ty emise. Tento přístup nazýváme jako přístup z dola nahoru, neboli bottom-up approach. Co ale, nebo jakou povinnost ty státy mají? Mají povinnost ty příspěvky aktualizovat každých 5 let a každých 5 let oznámit ty aktualizované příspěvky. A ty příspěvky by měly být
ambicioznější. To znamená, každý ten následující příspěvek by měl mít ambicioznější než ten předchozí. Tomu říkáme princip progrese, nebo to označujeme jako princip progrese. Nicméně je tady takový rozdíl mezi těmi požadavky na strany rozvinuté nebo na státy rozvinuté a státy rozvojové. Ty rozvinuté země by se měly zavázat k absolučním redukčním emisním cílům. To znamená, že by měly, jako například Evropská unie, říct, že sníží do roku XY svoje emise o X%. Například Evropská unie již přislíbila, již schválila, že sníží svoje emise skleníkových plynů o 40% do roku 2030. Nicméně úspěch té pařížské dohody tedy záleží na tom, jak ty státy nastaví ty svoje příspěvky a jestli je budou dodržovat. Tady ještě shrnuji, jaké jsou přínosy a novinky té pařížské dohody. Jednak tedy kvantifikuje ten cíl, to znamená, že hovoří o tom oteplení o maximálně 2, respektive spíše 1,5 stupně Celsia. Přináší některé nové zásady, například ten princip progrese. Přináší ten princip nebo ten přístup z dola nahoru, to teda znamená, že ty smluvní strany si sami určí, o kolik sníží ty svoje emise skleníkových plynů. Ta úmluva smazává ty rozdíly mezi těmi rozvojovými a mezi těmi rozvinutými státy. No a co já považuji také za úspěch, je zachování multilateralismu. To znamená, že ta dohoda byla dohodnuta v režimu mezinárodního práva, podepsali a přistoupili k ní skoro všechny státy světa a teda doufáme, že se jí budou řídit. I tedy dalo by se říct úspěch mezinárodního práva. Je potřeba si však uvědomit, že ty příspěvky těch smluvních stran, které byly zatím představeny, rozhodně nevedou k těm cílům pařížské dohody. Vedou k oteplení přibližně o 3 stupně Celsia. Ty optimistické scénáře hovoří o oteplení o 2,8 stupní Celsia. Tady na tom grafu vidíte, že vlastně oproti té hodnotě před tou průmyslovou revolucí již došlo k oteplení o 1 stupeň. Tomu došlo v roce 2018, nebo přibližně teď se tam pohybujeme. Ta pařížská dohoda mluví teda o tom cíli oteplení 1,5, maximálně 2 stupně, nebo spíše pod hranici těch 2 stupňů. No a ty zatím představené příspěvky vedou k oteplení o 2,8 až 3 stupně, pokud ovšem budou dodrženy. To tedy znamená, že ty příspěvky je potřeba aktualizovat a je potřeba, aby byly ambicioznější. I ten příspěvek Evropské unie, který zatím byl schválen na 40% snížení emisí skleníkových plynů do roku 2030, je podle těch propočtů potřeba navýšit, je potřeba, aby byl ambicioznější. Na té úrovni Evropské unie se nyní vede diskuze nad tím, že by ten cíl byl navýšen na 50 až 55%. Evropský parlament požaduje až 65%. No a co tedy dál? Takže ta pařížská dohoda byla dohodnuta v roce 2015, v roce 2016 byla tedy ratifikována, vstoupila v platnost, no a vztahuje se na období po roce 2020, kde tedy již jsme. No a co dál? Takže v roce 2018 byla přijata tzv. Paris Rulebook, to jsou taková prováděcí pravidla pro provádění té pařížské dohody. A v roce 2020 na tom COPu mělo dojít k představení aktualizovaných ambicioznějších příspěvků smluvních stran. To asi bude kvůli koronavirové krizi opožděno, uvidíme. V roce 2023 má dojít k prvnímu globálnímu hodnocení, kde se vlastně zhodnotí to, zda ty příspěvky těch jednotlivých smluvních stran vedou k tomu cíli té pařížské dohody. No a pokud tomu tak nebude, což tedy se očekává, tak by v roce 2025 měly ty smluvní strany znovu představit svoje nové příspěvky ambicioznější. No a tak to bude dál, v roce 2028 bude další globální hodnocení, 2030 nové příspěvky a tak podobně. Až se dostáváme tady k tomu cíli, k tomu roku 2050, kde by tedy mělo být dosaženo té uhlíkové neutrality. No a jak tohle všechno může ovlivnit ta současná pandemie? Takže už jsem mluvila o tom, že ten COP26, který měl proběhnout v prosinci letošního roku, bude odložen. Bude se konat pravděpodobně v listopadu roku 2021. Bude se konat ve skotském Glasgow s přispěním Itálie. Vlivem těch karanténních opatření, která teďka pozorujeme nebo už se rozvolňují, tak klesají emise těch skleníkových plynů. Oproti dubnu roku 2019 klesly v letošním dubnu až o 17%. Samozřejmě ještě nevíme, jaký bude ten meziroční pokles, ten pokles za celý rok 2020.
Nicméně je potřeba si uvědomit, že koncentrace těch skleníkových plynů v atmosféře stále stoupá. A také je potřeba si uvědomit, že ty ekonomické krize nebo ty zdravotní různé krize v historii většinou nepřinesly nebo nikdy nepřinesly nějaký trvalý pokles těch emisí skleníkových plynů. Tady vidíte ten graf, který jsem sem dala. Ten vlastně ukazuje, že ačkoliv v průběhu těch minulých krizí, které byly v historii, ty emise většinou klesly nebo stagnovaly, tak ale potom, co ty ekonomické krize skončily, došlo k opětovnému nárůstu těch emisí skleníkových plynů a dalších. Navíc, vzhledem k tomu, že očekáváme tu ekonomickou krizi, některé státy zmírňují ty svoje environmentální normy, například normy pro nové osobní automobily a vypouštění skleníkových plynů a podobně. K tomu dochází například v Brazílii, Spojených státech amerických a dalších státech. Ta současná zdravotní krize je samozřejmě závažná. Nesmíme ale zapomínat na to, že tady pořád je ta krize klimatická a environmentální. Konec konců někteří vědci ukazují na souvislosti. To znečištěné ovzduší, kvůli kterému samozřejmě umírá mnoho lidí každý rok na naší planetě, může vést k tomu, že ti lidé, kteří jsou mu vystaveni, mají potom horší průběh té nemoci COVID-19. A to znečištěné ovzduší takže také může přispívat k tomu, že se ten virus snadněji šíří. Konec konců k tomu snadnějšímu šíření, k tomu přenosu nemocí ze zvířat na člověka a potom tomu šíření po celé planetě, přispívá i to, jak zacházíme s životním prostředím. Přispívá k tomu ničení přírodních stanovišť, odlesňování a další faktory. Konec konců v souvislosti s tím COVID-19 momentálně Čína zakázala obchod s divokými zvířaty a jejich konzumaci. No a protože tedy ta klimatická a environmentální krize jsou závažné, je vyzýváno na celém světě k zelené obnově. To znamená, že je vyzýváno k tomu, aby po té zdravotní a té ekonomické krizi, kterou očekáváme, nedošlo k snahou víc těch krizí k zhoršování té změny klimatu a k zhoršování stavu toho životního prostředí. K té zelené obnově bylo vyzýváno například v Evropské unii, zde byla takzvaná Green Recovery Alliance, kde byly zastoupeni nejen zástupci Evropského parlamentu, různé státy, ale například i nějaké společnosti, třeba IKEA. Vyzývá k tomu například Světová zdravotnická organizace, generální tajemník OSN a další. Některé státy již deklarovaly, že tu zelenou obnovu berou vážně, například Finsko, z těch mimoevropských zemí je to například Jižní Korea. No a Evropská komise již přišla i s konkrétním plánem, jak tedy vyváznout z těch krizí tak, abychom nepoškozovali životní prostředí, jak tedy směřovat k té zelené obnově. Tento plán se nazývá Next Generation EU, tedy příští generace Evropa nebo Evropská unie. A je to plán, který vlastně chce investovat, který chce masivně investovat do digitální a ekologické transformace naší společnosti. A v té ekologické transformaci tak se mluví zejména o renovaci budov, tedy zateplení budov, mluví se o obnovitelných zdrojích energie nebo o oběhovém hospodářství, tedy cirkulární ekonomice. Uvidíme tedy, jak se k této zelené obnově nakonec postaví Česká republika a jak vlastně všechno dopadne i na té evropské a tady potažmo mezinárodní úrovni. Já vám děkuji za pozornost. Naschledanou.